Zámecká věž je posledním pozůstatkem kláštera křížovníků s červeným srdcem, který tu kdysi ve 13. století stál. Výhled do širokého okolí nám dá zapomenout na pohnuté osudy kláštera a jeho obyvatel, stejně jako na hřbitov, který kostel kdysi obklopoval. Nedaleko odtud naleznete také městské informační centrum, které kromě prodeje upomínkových a propagačních předmětů s motivem města také pořádá výstavy a poskytuje služby návštěvníkům. Kopírování, skenování i checkpoint.